Pohádka pro kocourka. Jak se žilo v Hrachově chaloupce. Kapitola 10. Dětství. Idík byl pro Vranislávku pravý rytíř. Často ji na pastvě bránil proti zlému houserovi. To Idík pro ní vymyslel to kratičké jméno Slávka. Proto, aby její jméno nekomolil. Písmenko R mu dělalo stále velký problém. Vranislávka, přestože byla mladší, nechtěla být vždycky až ta druhá. A často si brala slovo právě jako první. A o tom vypráví i naše pohádka. Když děti tatínkovi ukazují, co je maminka za celý týden naučila, zatímco on stavěl jejich novou chaloupku. V zahradě na hřiště se dává má černý kabátek a žlutý nos. V zahradě na našem komíně se dává čáp, klape si zobákem, klap, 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 klap. Pyší jen celé je, kam koničky pojedem, pojedeme na luka, až kukačka zakuka. Kukačka už zakukala, má pan Minka zaplakala, ty kukačka nekukej, má panenko neplakej. Kdávíčko, kdávíčko, já jsi dub do mlíčka, mám doma koťátka malička do bátka. Holka mod do oka ho, nese dávej u potoka, holka mod do oka, nese dávej tam. V potoce je hastedemánek, zatáhá tě za coupa. Holka mod do oka, nese dávej tam. Pec nám spadla, kdo pak nám ji postaví? Tady peca není doma. A mladý to neumí, zavoláme na dědečka, on má velké kladivo, dá nám to čtyři rády a už letí na pivo. Proč se mi tak líbíš, bílá holubičko? Proto, že míváš každý den tak čisté pehličko. Proč se mi tak líbíš? Ty má kočičko hbitá. Proto, že mívá, že býváš každý den tak čistá, umytá. Proč se mi tak líbíš? Malé batolátko, proto, že býváš každý den umyté jak poupátko. Jednou, kdy zas děti celý týden zlobili méně, než děti obyčejně zlobí, a doma pomáhali, králíkům dávali krmení a husy pásli,
jejich domečky jim vyčistili a hračky si uklízeli, maminka začala dětem číst knížky, kterou měla ještě schovanou od svého dětství. Byla to moc pěkná obrázková knížka o létajícím sluněti Bumbovi a jeho kamarádce myšce Cilce. Sluně odmala vystupovalo v cirkuse a do světa za cirkus se nikdy nedostalo. Proto se jednou s Cilkou domluvili a z cirkusu utekli. Tak poslouchej, Ferdíčku, dál, jak se sluněti a myšce ve světě dařilo. Maminka totiž už knížku otvírá. Bumbo už se nabažil cirkusového života. A tak oba přátelé odcházejí. Letí velmi, velmi daleko, Bumbo je přešťastný. Jak je příjemné létat si sem a tam. Ale pomalu a jistě se dostavuje únava. Uši ho už nechtějí nést. Jsem unaven, říká Cilce, jež mu sedí za hlavou. Měl bych si odpočinout. Cilka s tím souhlasí a oba dva hledají místo, kde by si mohli trochu pospat. Snesou se k zemi a Bumbo se posadí na větev ohromného stromu. Cilka si sedne mezi jeho uši a za chvilku oba dva spí, jako když je do vody hodí. Probudí se při východu slunce. Nejprve si Bumbo marně vzpomíná, kde vlastně je, ale pak si uvědomí, že je na svobodě a vzlétne znovu se svou přítelkyní. Na jedné louce spatří Bumbo skupinu dětí, jak si pouštějí draky. Jej, jak rád bych si s nimi pohrál. Cilka sice nesouhlasí, ale Bumbo už přistává jako letadlo. Děti se Bumbovi obdivují a nikdo si nevšimne Cilky, která se skrývá v trávě. Nejprve se neodvažuje přiblížit. Potom jedna holčička vykřikne. Vypadá tak dobrácky a hladí ho. Bumbovi se to líbí a tak se ve chvilce okolo něho tísní všechny děti. Ale najednou přistoupí k Bumbovi zlý chlapec. Dá slonovi okolo krku provaz a vykřikne. Teď mám nejkrásnějšího, největšího draka. Bumbo se na něho podívá s hrůzou v očích. Chlapec ho rýpne a poručí. Koukej hned lítat. Ubohý Bumbo musí hned uposlechnout. Snese se do vzduchu a se strachem v srdci volá. Pomoc, pomoc, Cilko, kde jsi? A tu se myška Cilka rychle vyšplhá po provaze vzhůru a rázem ho překousne. A zase oba letí a letí, až slunce stojí přímo nad nimi. Je strašné horko, blíží se poledne. Náhle Bumbo spatří pod sebou krásnou kupku sena. Tady si pořádně odpočineme, říká Cilce a už se snáší dolů. Roztáhne se pohodlně na vonavém seni a za chvíli spí jako dudek. Cilka vklouzne pod jeho čepici, poledne jde po posečené louce venkovan a najednou spatří spící sluně. Seno je pod ním zválené. Vstávej, lenochu, křičí rozlobený sedlák a píchá sluně vidlemi. Já tě naučím ničit mi seno. Bumbo se probouzí celý ustrašený a nemůže se vznést do vzduchu, protože mu sedlák právě přivazuje dlouhý řetěz na nohu. Budeš pro mne pracovat, říká muž. A tak nyní Bumbo musí tahat vůz, plně naložený senem z louky do vesnice, až do slunce západu. Bumbo je každý večer strašně unavený a často pláče. Tak si nepředstavoval ten krásný širý svět. V noci je v chlévě mezi kravami přivázaný řetězem k železnému sloupu. Dostanu se vůbec někdy odtud, naříká. Ale věrná Cilka přítelkyně každou noc přichází a hryže tlustý řetěz. Je to těžká práce pro takovou myšičku, ale podaří se. A už zase utíkají. Děkuji ti, drahá Cilko, říká Bumbo,
Kdybys ty se mnou nebyla, co by se zlého se mnou stalo? Nemáš už dost toho cestování a všech těch dobrodružství? Ptá se Cilka. Už toho mám až nad hlavu, říká Bumbo. A tak jednoho dne Bumbova maminka, smutná, že se její synáček ztratil, zaslechne, jak někdo venku křičí. Bumbo se vrátil! Všichni se radují. Ředitel cirkusu říká, pro tentokrát ti odpouštím, uličníku. Ale už nedělej hlouposti, rozumíš? Bumbo zahanbeně sklopí hlavu. Jak rád, že je zase doma. Život v cirkuse mezi ostatními zvířaty je přece jenom tak příjemný a klidný. A od nynějška můžete zase každý večer vidět v cirkuse sluně Bumbo, jak lítá kolem manéže, mávají svýma dlouhýma ušima jako křídlí. Děkuju dědečku za pohádku. Dobrou noc. Dobrou, Ferdíčku.